Pardubickém okrese si obce provozují vodárenství sami. Hospodaří se ziskem, který zůstává ve společnosti. Ta míra zisku je mezi, já nevím, 10-20 miliony a ten zisk se dává vlastně do investiční výstavby. To znamená, my financujeme jak vodovody, tak kanalizace, tak čistiny, to znamená vodohospodářskou infrastrukturu. Kromě toho, co se děje se ziskem, je tu ještě jeden důležitý rozdíl. Regiony, ve kterých obce svěřily výdělečnou část vodárenství soukromým firmám a sami si ponechali pouze starost o potrubí, nemohou čerpat evropské dotace. Vodárny, které patří obcím, dotace dostávají. Dalo by se říct, že jsme získali zhruba 600 milionů korun na různých dotačních titulech a všechno to šlo do těch investičních akcí a výstavbu do oblasti kanalizací. Kde to jde, tak samozřejmě podáváme žádosti a využíváme dotace. Řádově kolem miliardy určitě. Tady je důležité připomenout, jak se u nás hospodaří s vodou. V České republice fungují dva základní modely. V prvním si vše kolem pitné i odpadní vody spravují sami města a obce. Patří jim potrubí i technické vybavení a od lidí vybírají peníze, za které udržují celý systém v chodu a modernizují ho. V jiných regionech se ale na přelomu tisíciletí politici na radnicích rozhodli, že obce si ponechají v majetku jen potrubí, o které se budou za své peníze starat, a dále ho budou pronajímat soukromníkovi, který se postará o dodávky vody a nechá si za to od lidí zaplatit. Pro městskou vodárnu i pro soukromníka platí, že si do ceny vodného a stočného započítávají přiměřený zisk, který se pohybuje mezi 10 až 20%. Rozdíl je v tom, co se s tímto ziskem děje dál. Městské vodárny ho v naprosté většině ponechávají ve společnosti na opravu infrastruktury. Soukromé firmy si ho jako vyplacenou dividendu odvádí pryč. Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.